Strana 32, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. Než se pustím do těch tvrzení, tak si prohlédnu ty trojuhelníky, co vidím. Vidím trojuhelník ABC, který má všechny strany stejně dlouhé. Všechny strany stejně dlouhé. Takže trojuhelník ABC je rovnost strany. strany stejně dlouhé. Dál vidím trojuhelník FDE a všímám si pravého úhle. Takže když vidím v trojuhelníku pravý úhel, jedná se o pravoúhlý trojuhelník, trojuhelník. FDE je pravoúhlý. Potom ještě vidím trojuhelník GIH, kde vidím dvě stejně dlouhé strany, jako kdyby ten panáček ležel, G je hlavička, takže má dvě stejně dlouhá ramena, takže trojuhelní GIH je rovnoramenný. Tak a teď se podívám na ta tvrzení. Strana. DE je přeponou trojuhelníku DEF. Tak, DEF, já jsem ho trošku jinak pojmenoval, ale je to ten samý. A která pak strana je DE? Ano, DE přepona. Ano, to je strana v pravouhlém trojuhelníku, která je nejdelší, 3, 4, 5, a leží naproti pravému úhlu. Takže tady souhlasím, toto je. Pravdivý výrok. Strana DE je přeponou trojúhelníku DEF. Strana DE je odvěsnou Tak když je jednou něco přeponá, tak to bude přeponá, nebude to současně odvěsna. Odvěsny v tomto trojuhelníku jsou strany FD a FE, čili to jsou strany, které ten pravý úhel svírají. Takže tady žádný křížek. Strana GH je ramenem trojuhelníku GHI. Tak GH rameno. Hm? Říkali jsme, že tenhle je rovno ramený, takže u toho rozlišujeme ramena a základnu. A ramena jsou ta dvě, ty dvě strany, které jsou stejně dlouhé. Takže GH, ano, je jedno rameno, takže křížek bude. A GI je druhé rameno. Strana GI, takhle. Hm? Strana CB je základnou trojuhelníku ABC. Strana CB je základnou, ale pozor. Tohle není rovnoramenný, protože u rovnoramenného je základná a ramena. Tady jsou všechny tři strany stejně dlouhé. Je to v rovnostraném trojuhelníku a tam se nic nepojmenovává. Takže žádný křížek. Strana HI je základnou trojuhelníku GHI. Takže se vracíme tady k tomu rovno ramenému a tam rozlišujeme. Ramena, to jsme si už říkali, a HI, jo, je základnou a to tady je. Takže křížek, no a můžeme jít na kontrolu. Tak řešení, svítíme zeleně, bezvadný, takže jsme si e, připomněli pravouhlý, rovnostranný, ramený trojuhelník a také názvy těch stran, které nesou ně, ten nějaký název.